Ne, to je dost. Já jsem úplně v pohodě. Ne, já jsem tak v pohodě. Hej, tak dost. Víš co, bonzovat se nemá, ale hlásit se to musí. No, hlásit se to kurva musí. To je dost. Jo, díky. Ty vole, nespadni. Já doufám. Že pojď dovnitř, ty vole. Hej, ale jako, prostě, teď doopravdy. No. Půjdeme do hospody. Klidně. Jsi si jistý. A tady je taková hospoda, kde prostě se všichni vykalíme. Jo? Já doufám. Jsi si jistý. No. Tak teď si všichni oblečeme a půjdeme tam. Jo? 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 Jsi si jistý. 100%. Já taky. Tak jdeme. Vole.